Také na to, my se potkáváme na přehlídce Michala Kováčika. Tak jak dlouho se znáte? Je, Míšu znám asi, já nevím, strašně dlouho, jako, já bych jako chtěla říct klidně, jako, že víc než 10 let, a to jako je možný, to klidně i 15 možná. Pamatujete si první šaty, nebo co jste od něj poprvé měla? Nevzpomenu si asi úplně na první nějaký šaty. Tak který vám utkvěly v paměti? Nevím, teď nevadí. Zajímá vás nás váš outfit, tak co jste dneska vynesla? Takhle, já už toho teďka moc neobleču, tak čerpám z toho, co mi skříň dá, a můžu to ještě jakoby na sebe natáhnout. Ale mám tady to super sako z On The Boat a jinak prostě takový jako normální věci, co jsem prostě našla. Kdo dneska hlídá doma? Dneska to je na Ondrovi? Ondra je dneska na konferenci Google, takže hlídá nám vlastně dcera od našeho kamaráda. A za jak dlouho vlastně máte termín teďka? Už se to blíží? No už se to blíží, už jenom pár týdnů, no. A už jsou nějaké změny nálad, změny chutí, už se dostavily tyhle ty pocity? No tak to většinou bývá už od začátku těhotenství, změny nálad i chutí. Teďka už spíš jako je to takový nepohodlný, prostě už je to všude pne. Špatně se mi spí, tak tady ty konce jsou vždycky už takový náročný, ale jako užívám si to, že zatím ještě si můžu dovolit jít třeba na takovouhle akci, protože za pár týdnů už asi se mi to jen tak nepodaří. A už máte jména? No, ani ne. Právě, že moc ne, že nejsme úplně rozhodnutí. Pořád čekáme na nějaký blesk čistého nebe, že prostě nám nějaký jako supermeno přijde do cesty, ale zatím se tak nestalo. A jak se malá těší na sourozence? Těší, ale jako podle mě zatím jako neví vůbec, jako co jí čeká. No, to nevím ani já, ale jako těší se, ale uvidíme, co přijde po porodu. No. A pokojíček, výbavička, všechno hotovo? Plus, minus, jo. Tak jako některé věci jsem měla schovaný po medě, takže nebylo potřeba to jako vybavovat úplně od nuly. Ale jako třeba, že nemám zbalenou tašku do porodnice, jako některé věci nechávám na poslední chvíli, to se přiznávám. Poslední věc, jste taková ta maminka, která bude radši do té porodnice, nebo jste uvažovali i o domácím porodu? Ne, do toho bych asi nikdy nešla. Jako podstupovat tohle riziko mi přijde jako hrozně jako zbytečný. Já ráda využiju porodnice.